Na lednovém mimořádném veřejném zasedání zastupitelstva města došlo k rekonstrukci městské rady. Členové dosavadní rady města se rozhodli rezignovat poté, co na prosincovém veřejném zasedání nebyl schválen rozpočet a radě města byla vyslovena nedůvěra. Radní, kteří před 2 lety obdrželi mandáty pro výkon funkce, povstali a prohlásili, že odstupují. Nejprve starosta Petr Holeček, po něm inženýr Berit. Pan Havlík řekl, že nechce odstoupit dobrovolně, protože si váží důvěry, kterou mu zastupitelé udělili, takže byl odvolán. Rezignovala i místostarostka Šárka Drobná a zbylí členové rady. Následovala volba nové rady města formou veřejného hlasování. Zastupitelé odsouhlasili, že nová rada bude mít zase 7 členů, ale pouze jednoho místostarostu. Starostou byl opět zvolen Petr Holeček. Novým místostarostou se stal Libor Lesák z Občanskodemokratické strany. Dalšími radními jsou inženýr Ivan Lipovský, Marie Blašková, oba z ODS, inženýr architekt Skalička z volby pro město a v radě zůstává inženýr Marek Čechman a inženýr Ladislav Berit. Podíváme-li se na politické složení nové rady města, tak minulou koalici volby pro město a ČSSD vystřídala nyní koalice volby pro město s ODS. Místostarosty Libora Lesáka jsme se zeptali, jak vypadají první dny v jeho nové funkci. První dny jsou velice hektický, protože ještě předávám svoje vlastní zaměstnání, svoji vlastní práci, abych mohl v co nejbližší době prostě nastoupit na úřad na stálý pracovní poměr. Počítám, že tak by se to podařilo od 1. března, bych rád. Takže teď momentálně práce je hodně od rána do večera. Já jsem rád, že na zastupitelstvo dopadlo na volení nové rady tak, jak dopadlo a že se můžeme zapojit do vedení města a prosazovat svoje nápady. Jsem i rád, že jsme se shodli se současným starostou a i minulým starostou panem Holečkem a i s ostatními členy rady, kteří tam zůstali z minula. A myslím si, že ta spolupráce bude dobrá a to město povede někam dopředu. Hlavníma věcma, které chceme, v první řadě zevidovat veškerý majetek, tak aby jsme mohli navázat touto prací na další rozpočty, na který je navázáno investice do vlastního majetku. To je asi to nejdůležitější, co je teď potřeba udělat a samozřejmě potom dál se věnovat centru dopravě a těm věcem, které jsou rozjednané. Marie Blašková už má 6leté zkušenosti s prací v zastupitelstvu města. Nyní se ujala funkce členky rady města. Jaké úkoly považuje za nejdůležitější? Na prvém místě by mělo být v podstatě dořešení centra a vyřešení stavby nové radnice. To si myslím, že by mělo být v podstatě taková priorita rady. Dalším bodem programu mimořádného veřejného zasedání byly připomínky k návrhu rozpočtu města. Rozpočtová komise se snažila jednotlivé připomínky zastupitelů zapracovat do návrhu rozpočtu. Konečné schvalování rozpočtu města na rok 2009 proběhne ve středu 11. února. 15 dnů předtím bude návrh rozpočtu vyvěšen na úředních deskách, aby si ho mohli prohlédnout i občané a případně k němu vznést připomínky. V diskuzi pan Král poděkoval tajemníkovi inženýru Zdichovi za vyřešení komplikované situace na odboru dopravy, kdy klienti čekali neúnosně dlouhou dobu na vyřízení své žádosti na registru vozidel. Po zavedení pořadníku se zde provoz uklidnil. Na dotaz, proč nebyla v Hybešově ulici ještě osazena značka s omezením hmotnosti projíždějících vozidel, odpověděl Pavel Šára, ředitel technických služeb. Dopravní inspektorát zatím omezení neschválil, přestože město o něj usiluje už rok.